Takže já vás zdravím, jsem tady, jak se to jmenuje ten tisíc? Na Anime Dance víkendu na Advíku, tady na Modré škole. Ano, vlastně na Háji. A tady já se zeptám, jakou roli, za koho tady jste? Vlastně nemám na sobě kompletní kostým, protože patřím do kategorie jakoby her a filmu Silent Hill. Ano. A mám vlastně kostým Pyramid Heada, akorát bohužel nemám na sobě svou typickou přilbu. Tady bych měl něco poradit. A já jsem se chtěla zeptat, protože jsem také od filmu, což fanoušci ví, a kolikrát, když mě v seriálu vyrábí krev, tak je to, jak když spadne kečup někomu z nosu dokonce. Já bych chtěla vědět, mladý muži, jak je vyrobená tato krev, máte i svůj recept, takže povídejte. Není ten recept vůbec složitý, stačí litr vody, 4 sáčky červeného barviva potravinářského jahoda a 1 sáček čokoládového barviva a pak při vaření pomalinku přidávat kukuřičnej nebo bramborový škrob, dokud ta směs trošku nezhoustne, nechat vychladit a dá se krásně použít. Takže filmaři, tady jste slyšeli vlastně, jak se vyrábí krev, protože je to opravdu geniální, já vám hrozně moc děkuju za rozhovor a vlastně já si myslím, že určitě bude existovat nějaká této akce, nějaká stránka, 100%. Takže já tam pak ta videa dám, můžete si je vyzdílet. Kdyby to, tak Advík. Určitě, Advík, a až tady budete komplet, tak já se tady ještě budu chvilku pohybovat a určitě přijďte. Jo? Dobrá, tak jo, to je pro dnešek, nebo pro tuto chvíli. Všechno, přátelé, tak máme do focíno, to znamená vlastně první práce za námi, protože jsme fotili tyto krásné kostýmy tady na úžasné party s Míšou. Míša mě asistoval, Míša mě pomáhal a teď si vlastně projdeme a půjdeme, abyste si mohli krásně prohlédnout. Jak se jmenuje tato party, Míšo? Jo. My to nevíme. My jsme byli vlastně pozváni, a ono, jak je to v angličtině, já bych tomu řekla karneval, jo? Ale jelikož tomu úplně tak není, takže já se na to podívám. Ne, to není ono, ale my se tady zeptáme nějaké, třeba tady ty krásné dámy, se zeptáme, jak se jmenuje tato party. Advík. Je to Advík, ano. Takže já vlastně jsem fotila z Advíku a jak se vám tady líbí? Jo, jo. A můžu se zeptat, za co tady jste? My jsme za sebe. Normální. Za sebe, takže jste jediní. Normální tady je vidět, že? To nevím. A jste strašně milí, my děkujeme, protože já vlastně dělám na svůj YouTube kanál pro fanoušky a hlavně jsem tady dneska fotila, tady s panem fotografem, takže fotky potom vlastně budou na Advík. Já jsem si nemohla, přátelé, vzpomenout. Víte, že 50 na krku, že už mám nárok. Ale na advík.cz nebo na Facebooku nebo na Instagramu potom najdete všechny fotky. Já moc děkuju. Užijte si to tady. Vidíte to? Tak tady máme krásnou princezničku. Připomíná mě to trošku princeznu, ne Zemlejna, ale princeznu ze Zlatovlásky, jak tam byly ty sestry. A já vás vlastně přetočím, abyste mě slyšeli a vidět mi vlastně nemusíte, protože já si myslím, že těch masek je tady opravdu hodně. Angie by mě vynadala, že vlastně točím na výšku, jsem neponaučená, protože my potřebujeme, aby to bylo na šířku, takže já to vypnu a pokračujeme na šířku. Angie mi vlastně pořád varuje, ale já jak mám malou ruku, tak potom mi ten telefon vlastně padá. Ano, a ještě je tam mikrofon, Míša má pravdu, takže já bych potřebovala nějaký stativ. Tady vlastně vidíte, poznáváte masky, které tady jsou, tady už se vlastně zpívá. Já jsem tady upřímně čekala, že tady potkám vlastně Jacka Sparrowa, Piráti z Karibiku, a vlastně tady máme, tamhle na mě mává můj syn a můj synovec, takže je to prostě krásná party. Já jsem hrozně ráda, že nás sem můj syn vlastně pozval. A Patriček mě ještě mává, to je můj synovec, co vidíte. A my se vlastně s vámi rozloučíme, protože tato party končí. Ještě Míša chce, abych ukázala pár masek. A pane, vy jste tady za co? Za sebe. Ne. Za fotografa. Výborně, to je krásný. Super, takže to byl Míša. A podíváme se ještě na další masky. Jak už jsem říkala, čekala jsem tady Jacka Sparrowa, moji oblíbenou postavu, ale bohužel Jack Sparrow
Jack Sparrow tady není, prý tady byl loni, takže vyspovídáme tady třeba tohoto krásného muže a zeptáme se ho, jak se mu tady na párty líbí. Tak líbí se mi tady. Na Advíku, ano. A můžu se zeptat, za co tady jste? Jsem tady za postavu z High Five Barney Calhoun. Výborně. A mohl byste to troška přiblížit? To je spíš pro mladší generaci, nebo? Je to pro starší generaci, protože ta hra vyšla, myslím, že v roku 1999. Mm-hmm. Tehdy to byla taková novinka vlastně, střílečka s příběhem. Mm-hmm. A bylo tam jakoby postav různý možnosti, které v té době ještě na počítačích jako v těch hrách ještě nebyly. Aha. Já jsem si to jako oblékl jako na ten cosplay a z důvodu ty nostalgie a taky, že to nikdo ještě nedělal, že jsem to jasně. Neviděl. A já bych si teda podívala, koukám, že máte vysílačku, baterku a máte pořádnou bouchačku. Myslím si, že ta by se hodila na naší vládu, tato zbraň, takže bude dobrý, kdybyste ji opravdu u sebe držel, protože tady se dějou takové věci, naštěstí vy jste ještě mladí, ale tady se dějou takové věci, že aspoň ji nosit u sebe jako atrapu, ale nevím, do jaký míry by vám to prošlo, protože fakt vypadá, že je ostrá, asi není ostrá, že ne? Není ostrá. A ten kostým jste si vyráběl sám, nebo jste si ho sestavil sám? Koupil jsem si věci a ty detaily, jako je ta placka nebo kapička, jsem si vydělal sám. Aha, black. Vlastně ten držák na tu baterku je taky dělaný. Aha. Tak jsem si musel i prodloužit tady ty pásky, takže jsem si koupil, musel jsem si to našít taky. Ano. Takže něco, jako většina je koupených, ale ty detaily se museli udělat sám. Já vám děkuji za rozhovor, jste úplně úžasný, sluší vám, to jde z vás respekt, takže díky moc a já se tady ještě zeptám pár. Tady udělám rozhovor. Děvčátka, jak se vám líbí na Advíku? Hodně. No, je to krásné. Jo, máme hezký počasí a můžete nám prozradit, za co vlastně jste? Tak. Já jsem Leila z Genshinu. Já jsem Jajmiko z Genshinu. Aha, a? Jakože společný. Jasně. A to jsou postavy spíše pro mladší generaci nebo pro starší? Já bych řekla, že... I pro starší, je jo? Je pro starší, mm-hmm. Tak přes 20, tak to je krásný. To se nejde každej. Tak to jste o 30 let mladší než já, to je krásný, to je každý hezký. My jsme nejlepší. Vy jste nejlepší, vy jste ninjové. Ne. Že ne? Tak jak se to vezme? Že ne, ninjové. A můžu se vás zeptat, ty oči, vidíte přes to krásně? Dobře? Ne. Tak jako vidím, ale tak jako divně, no. Divně, mhm. A to jsou normálně teda čočky, to jenom protože já mám trošku jinou generaci, nebo takhle, já jsem i jako mimo jiné youtuberka a na YouTube mám od 15 do možná 70, jo, takové jakože tam těch témat je hodně. A já bych prostě chtěla, protože já to třeba vidím poprvé a úplně jsem se zhrozila, říkám, to není možný, to přece není tetování, protože i když jsem starší žena, tak jsem jako malovánka, ale tohle jsem ještě nikdy neviděla, růžový oči. Takže a tamhle máme zelený oči, můžu vás pozvat? Nebo žlutý dokonce. Jo, a to je asi, vy jste asi chlapec? No, cosplayu chlapce. Cosplayu chlapce, ale jinak dívka. Koukám, že i zoubky máme upravený. Ne, já jsem tady viděla na někom špičáky ještě, že někdo. Ne. A jak vám se kouká přes žluté oči? No, kraje jsou takový žlutý, ale jinak dobrý. A nebudou vám hnisat očička, nebojíte se? Ne? Tak jste úplně úžasný. Jste úplně úžasný, prostě potom tenhle ten odkaz vám hodím do fotečka, protože jsem tady dělala fotky s panem fotografem, takže mě můj syn, který tady někde lítá, říkal, že snad facebooková stránka nebo instagramová, kde vlastně najdete odkaz i tady na to videjko, i na fotečky. Já vám děkuju za rozhovor, dámy. Strašně vám to sluší, jste moc milí. A děkuju. A ještě se zeptám, originále očka jsou jaký? V originále vaše oči? Hnědý? Taky. Jasně. Tak jo, tak já ještě někoho vyspovídám a užívejte si to tady. Jojo. Jo.